Bohuška, člen vítězného týmu Děčína po velkém zápase druhého s prvním v kooperativě byl. Jakube, opět to byl Tomáš Vihora, kdo 12 bodů v druhé půlce a ta koncovka opět byla jeho i přes některé chyby. Byla no, byla. Ne, mohl dát tu trojku tam, jak střelil tu trojku, mohl jí dát tam opět konec. Pak se to udělal zbytečný nervák. Ne, bylo to dobře, on dával ty dvojky tam. Potom pick and pass jsme hráli a to vycházelo, takže bylo super, že to dával. On teďka dává koše až na konci většinou v zápasech, takže jsem věřil, že to asi bude dávat dneska, takže to bylo dobrý. Se to otočilo pro nás nakonec, se štěstím, byl to urputný zápas. No. Bylo velmi důležité, že fauly byly 5-1 ještě 3 minuty před koncem čtvrtiny. My jsme to věděli, ještě furt jsme skončili jenom se třema faulama. Měli jsme ještě bonus, věděli jsme to, ale nakonec jsme tady nemuseli všechno využít. Dokázali jsme to ubránit jiným způsobem a dokázali jsme dát ten koš a jít přes ně prostě v té poslední čtvrtině, takže to bylo důležité. Když jsme furt ztráceli, vždycky to bylo o 2, o 6, furt dokola bylo to těžké na psychiku udržet to. Nedávali jsme, já jsem nedával, prostě bylo to těžké, ale nakonec to zvládlo. No. Celou dobu jste museli dotahovat, co vás teda udrželo v zápase? Naše vůle, silná vůle, že jsme věděli, že hrajeme relativně dobře, nedáváme něco, ale byl to určitý zápas v obou stran. Oba týmy hráli podobně, furt se to drželo na těch 6, 2, 6, 8, 4 bodech, furt se to točilo. A my jsme to nechtěli dostat přes 10, aby se to nepřehouklo a to jsme udrželi. To bylo důležité a potom to tomu týmu pomůže, když víš, že to nestrácí hodně bodů, takže tohle to bylo dobrý. Zdálo se, že jste nenechali moc breaků Pardubicím, takže čím se vám to povedlo? Pardubice zkouší hrát to, co hrajeme my. My taky hrajeme rychle dopředu a prostě ty oba dva týmy to takhle hrajou, takže my jsme věděli, co můžou hrát, oni věděli, co hrajeme my, takže podobný týmy se sešli. My jsme dneska měli v té koncovce víc štěstí, víc umů, protože jsme dali o dva body víc než oni. Jo. Dobře, ale čím se dokázali Pardubicím nedat tolik těch breakových situací? Tím, že jsme to dobře bránili. Tím, že jsme to věděli a tím, že jsme to dobře bránili. Věděli jsme o tom, že oni jsou schopni hrát rychle dopředu, hodit si to přes celý hřiště. Věděli jsme o tom, mysleli jsme to celý zápas a to nám hodně pomohlo. Říkali jsme si to s trenérem na technické poradě, stejně jako si to říkají oni, takže to je úplně stejná situace. Co z hlediska taktiky bylo ještě důležité pro vás? Nenechat střílet střelce, když Joby nám dal nějaký trojky. Věděli jsme o tom, my jsme chtěli bránit takhle, takže myslím si, že ta taktika relativně zvládli až na některé situace, kdy jsme mohli vyřešit ještě líp, ale prostě i tak 67 bodů jsme dostali venku, což je super, Jirka Jelínek. Ale radši ne. Jak je ve vedení? Prosím? Jak je ve vedení ligy? Já to řeknu upřímně, já si myslím, že to je moc napouknutý. Úplně upřímně, soutěž končí za 30 kol nebo za kolik a je to úplně jedno, jestli jste teďka první a na konci budete pátý a budeme se všichni divit. My musíme jít zápas od zápasu a to, že jsme teďka na prvním místě, je to jenom odměna za naší práci, momentální práci a to, že prostě se nám relativně nějakým způsobem daří. Vyhráváme i tady ty těžké zápasy, když se nám nedařilo v Opavě moc, nedařilo se nám úplně v Ostravě, ale prostě ty zápasy vyhráváme a to je pro nás důležitý. Takže já bych to úplně nepřeceňoval. Myslím, je to hezký, že jsme první, můžeme být na nějaký vítězný vlně, ale prostě je to strašně dlouhá cesta a ta cesta je fakt dlouhá. A poslední věc, už 8 výher v řadě, takže kdo vás vůbec může zastavit? Tak zatím nás zastavil Kolín, že jo? A od té doby? Od té doby nikdo, ale taky nám se může něco nepodařit. My dneska jsme mohli, jako jsme vyhráli od body, jsme mohli od body prohrát a bylo to úplně stejný. Takže já nevím, musíme hrát fakt zápas od zápasu, bude to dobrý.